fandit Čechům, že jo, vyhrajeme 1-0, doufám, že gola dá Bořek Dočkal, že konečně bude hrát. Takže já se dneska na fotbal určitě koukat budu a věřím, že to Turecko trochu víc otevře, protože už jim o nic nejde. Takže Češi vyhrajou 3-0 a hat-trick dá Tomáš Necit. Dneska se budu koukat na fotbal, budu fandit našim, gola dá Škoda a vyhrajeme 1-0. Budu se koukat, fandím 2-0, Darida Sivok. Že fandím českému fotbalu, vyhrajeme 2-1 a oba dva goly dá Milan Škoda. Tak já se určitě dneska budu dívat a budu jim hodně fandit. Gola dá určitě Tomáš Necit a skončí to 1-0 pro český tým. Fandit budu určitě, typuju to 2-2 a myslím si, že to bude vyrovnaný utkání. Dnešní fotbal s Tureckem skončí 1-1 a gol dá Škoda hlavičkou. Tak věřím dneska našim borcům, že to i bez Rosického zvládnou a gola dá David Lafata, vyhrajeme 1-0. Fotbal bude 1-1. Tak fandit budu, já si myslím, že vyhrajeme 2-1 a góly dají Necit Hubník. Určitě se budem dívat, rovnako fandím Čechom jako Slovákom. Výsledok typujem 2-1, 3-1 pre vás, pre Čechov. A góly Necit, Darida, já nevím, těžko podať. Na dnešní fotbal se budu dívat bráchou doma, budeme jim fandit a věříme, že vyhrajeme 2-0 a gól dá Hubník. Tak budu určitě fandit, budu držet klukům palce a myslím si, že porazíme Turecko 2-1 a gól dá Darida a Necit. Tak dneska budu určitě koukat, budu fandit a můj tip je 1-0, vyhrajeme a gól dá Škoda. Tak samozřejmě fandit budem, myslím si, že vyhrajeme 1-0 a rozhodne to Milan Škoda.